Miniaturní kostní úlomek našli vyšetřovatelé nedaleko trosek letadla ve výšce 3000 metrů nad mořem. Rozsáhlé pátrání po jednotlivých částech vraku a případných dalších osobních věcech Stevea Fosseta vede policii k tvrzení, že stroj narazil do svahu hory a pilot neštěstí nemohl přežít. Spekulace o tom, že by Fossett z místa nehody utekl, policie odmítá. Vzhledem k tomu, že od nehody uplynula tak dlouhá doba, nedivíme se, že jsou nálezy lidských pozůstatků mizivé. Vrak letadla lokalizoval záchranářský tým v horách východní Kalifornie už ve středu. Klíčem k objevení trosek byl Fossettův pilotní průkaz, který našel náhodný turista. Následovalo intenzivní pátrání, při kterém se policii podařilo najít nejen trosky, ale i další osobní věci amerického dobrodruha. Naším dalším úkolem je zjistit, proč a za jakých okolností k nehodě došlo. Zatím je jasné jen to, že v den, kdy letoun i jeho majitel zmizeli, bylo velmi špatné počasí. K nehodě došlo nad jedním z nejodlehlejších a nejméně obydlených území Spojených států před zhruba 13 měsíci. Následná největší záchranářská akce v dějinách země skončila neúspěchem a 63-letý držitel mnoha rekordů v leteckých disciplínách byl prohlášen za mrtvého.